A teď si vypočítáme zisk z tohoto projektu pro každého z vás. Příklad. V průměru jsme zainvestovali 5 000. Je úplně jedno čeho. Jestli korun, nebo dolarů, nebo euro, nebo liber, budeme vycházet z čísla 5 000. Vy víte, že minimum je $50. Takže pouhých 5 000 se zainvestovalo a je prověřené, že během dne těch 9% přibývá na tom zisku. Ale my budeme vycházet z 5,5% denně. Otevíráme kalkulačku, dáváme 5,5% denně krát 5 000. No a teď si spočítáme, jaký bude zisk za 13 dnů. Krát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13. No a vidíte nahoře, že vlastně za 13 dnů došlo k zdvojnásobení toho vloženého kapitálu, jo, toho vloženého depozitu. Takže tady máme 10 028. Takže za 13 dnů při tom průměrném procentu denním dochází k zdvojnásobení toho vkladu. Pokud nám tento průměrné denní procento zůstane, tak za 30 dnů budete z těch 5 000 mít 24 919. Pokud i nadále budeme mít středně denní procento, tak za 60 dnů to udělá vlastně tady tuto nádhernou sumu. Můžete si to dnes a denně přepočítat. Takže vidíte, kolik to udělá za 90 dnů. Tady tyto dny jsou prostě, už to mají prověřené, mají to přepočítané, mají to vyzkoušené. A vy to nemusíte dodržovat 13, můžete mít 10, jo? Můžete mít 20, můžete vybírat každý den. Ale prostě takto je to propočítané a prověřené, kdy vám vlastně dojde k dvojnásobku toho, co jste tam vzali, a vy si tu investici vyberete zpátky domů, tu jistinu, a necháte pracovat tu druhou. Například takto se k tomu dá postavit. Jo? Takže takto to pracuje ten složený úrok při tom středně denním vlastně procentovém přípisu. Sami rozumíme, že to je takový ten ideální, příjemný, střednědobý, kdy to není ani vysoké, ani nízké, je to prostě takovéto příjemné. A realita může přinést některé dny ještě víc, některé dny o něco méně, takže ta čísla jsou přibližná. Sami počítejte, sami přemýšlejte, sami si to vyzkoušejte. Tady máme příklad s 10 000, aby se to lepší pochopilo, protože můžete si o jednou nulu ubrat, že? A už to bude ten 1000, za který si vlastně koupíte $50 a budete mít zhruba při střednědobém úroku denním budete mít zhruba do těch 13 dnů dvojnásobek. Takže pokud by to byl 1000 a ne 10 000, no tak budete mít 2000. 1000 si vrátíte a necháte si ten 1000, což je $50, pracovat dál. Takto se tomu dá úplně pro ty nové, co ještě nic takového neskusili, vysvětlit a zkusit, protože ta společnost je prověřená, vyplácí. Nebo i tady, kdo vloží 100 000 při střednědobém, má do těch 13 dnů dvojnásobek, že? Takže toto je minimum, nebojte se toho, pusťte se do toho, hodně úspěchu. Jakmile si vše prověříte, můžete doporučit svým nejbližším. Z jednoho počítače si můžete zaregistrovat například celou rodinu, aby tam byly pravdivá jména, vždycky jiný mail, Skype, telefon.
No a toto jsou dva partneři společností, kteří vlastně vyhráli konkurs koncem února a měli největší zřejmě obrat a nejvíc zaregistrovaných lidí pod sebou. No a takým společnost nabyla karty a oni si šli koupit tady ten pravý. Evgenij si šel koupit první cenu a vlastně za peníze, co vyhrál za odměnu, a Sergej, ten levý, si šel koupit za třetí místo cenu. Большой эффект. Все работает. Наверное, работает. Зарядочки. Звери все дарят. Сейчас прогрузится. Вкусное яблоко. Звери дарят. Takže to je vítěz a jeho stránky. Můžete se s tím podrobně seznámit, jak vlastně pracuje, jak je spokojený a kolik ve společnosti vydělává. Tento výpis na jeho stránkách najdete 23.3., 21.3., 18.3., 11.3., takže doporučuji se s tím seznámit. Jsou to tady $2457, $599 a tak dále. A je to všechno vybíráno na číslo U v Perfect Money. No a tady se té jeho sumy nelekněte, to najdete na jeho stránkách, že si to v Moskvě vybíral vlastně a na kartu Visa, ale to je 88 056 rublů, jo? Takže toto musíme, což je nádherná suma, nádherný výsledek. No a tady si vezmeme příklad a budeme taky chtět, aby ten náš pracovní stůl vypadal přesně jak jeho, že? Takže si uvědomme, že šetřit v tomto momentu je velmi špatné. Ba právě naopak, nastavit si svůj finanční tok je teď velice potřeba a nutné a výnosné a efektivní. A takže jdeme na to, aby sport spolu s našimi penězi pracoval pro nás. A nezapomínejme, že čas pracuje a peníze jsou čas a čas jsou peníze. Takže doporučuji příjemné registrování. No a to je pan majitel 86 000 rublů. Vítěz. Всем привет, дорогие друзья, уважаемый партнер проекта «Писта Инвест», на связи Егор Кузнецов, снимает очередные деньги с проекта. Вчера поставил на выбор $2500, получилось где-то 86 000 рублей, сейчас мы будем Ну так вот, не хочется на сумму, да, ну ничего, не другим путем, не банкротом. А что страшно? A nechce mu to takovou velkou sumu vyhodit. Понеслась.
musí na dvakrát. Ровно 80 или копейки? 8. Stavky? Nádherné. Co říkáte?